Dej mi korunku. Co takový směr? Skvělý čajový dýchánek. Já jsem protahovala. Jdem se ještě poslal pro sebe. No, to ale jenom obrys. Králičí bobky. Ne, ty jsou moje, jsem je přinesla já. Jsou naše. Jo, jsou naše. Ale to se mi ví, jak myslela. To mě napadlo už včera. No, to mi to úplně pade. Jak krásně kčupou. Jsem dělala tak, ale taky jsem dělala tak. Čajový dýchánek o 9:30. Tam by to nebudeš dávat na to. Na blog, jo, i na YouTube. Na to? Na YouTube, jo? Ježiš. Neujídej, Terko, když tam kameruju momentálně. Ty nejsi ten